Takže Bobe, kde to jsme? Řekni, kde to jsme? Počkej, nikam neles, já tě držím. Řekni tady mamince, kde jsme? Čím to jedeme? Ahoj. Ahoj. Takže jedeme tady voňavkou, lanovkou. Tam bude nějaká pičovina. Nahoře, tak tu podporovat nebudeme, to je další fakt. Další voňavka. Další voňavka jede. Ale my pojedeme, tady tudy. Tady, pojedeme dolů. Vidíš to? Tady po té horské dráze. To je highlight dnešního dne. Propršeného. Ale voňavku jsme zařadili do plánu. Řekni, jak se ti líbí na voňavce. Je to dobrý? Voňavce. Na voňavce. A jak se to jmenuje správně? Lanovka. Lanovka. Ne voňavka, ty.